Naše prostory jsou ideální pro ty, kteří touží po klidném, stylovém a přitom osobním prostředí. Ať už plánujete romantickou venkovní svatbu pod širým nebem, nebo komorní oslavu s nejbližšími. U nás najdete vše, co potřebujete. Prostory, které dají vašim akcím nový rozměr. Místo, kde se rodí vzpomínky. Prostory, které promění vaše plány v nezapomenutelné příběhy. Prostory, kde se zážitky mění v nezapomenutelné chvíle. Místo, kde vaše událost získá výjimečnou atmosféru.